Znáte ten vtip, jak přijdou dvě blondýny do baru? Ne. Vidíte, kdybyste ho znal a někomu vyprávěl, tak byste byl zastáncem tradičních hodnot a třeba byste zachránil tuhle zemi a celý západ. Jo, a když ho neznám, tak jsme v kýblu. Říká Vlastimil Vondruška. A, dějepis podle Vondrušky. Tak tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Čekal jste ty debaty o tomto tématu? Já se k tomuto tématu vyjadřuji i publicisticky. Myslím, urozený pane, že tady se naše cesty rozcházejí. Pokud se podíváte do médií, tak já mám často pocit, že jsme těsně před apokalypsou. Uhni, ať vidím! Knihy se píší proto, aby byly čteny. Já se položím na záda. Ty si stáhneš nohavice a lehneš si mezi moje sténa. Knihy se píší pro čtenáře. To znamená, vždycky se snažím jim udělat nějakou radost, zpříjemnit takovou tu všednost dne. Občas nadzvedni zadek a hlasitě fuň. Starověký Řím se rozpadal několik generací. I ta Evropa se už jaksi tu druhou generaci začíná jaksi rozpadat. Přemysl druhý Otakar zuřil až do rána. Lidské dějiny nejsou o tom, že bychom se všichni chytli za ruce a ve jménu lásky a pravdy radostně křepčili kolem vatry míru. Kdo bude číst odborné složité studie, kdy na 50 stránkách musíte úplně triviální věc pětkrát opentlit citacema, poznámkama, odkazama. Někdy to tak lupiči dělávali, že oběť doprovázel jejich člověk. Nebylo by lepší být nejprodávanější? Tak já si myslím, že jaksi na tom také nejsem z hlediska prodeje špatně. Představa, že vytvoříme multikulturní společnost, kde budou navzájem muslimové a křesťané spolu. Věříte, že se možná bojím víc, než když nás přepadli ti lupiči? Já jsem tuhle byl v knihkupectví a tam byl regál Vlastimila Vondrušky, jako regál opravdu plný. A já jsem se pak podíval, spočítal jsem to a u Jiráska dohledáte cca 50 deklarovaných kompletních děl v jeho díle. No Jirásek je tradovaně největší. Tak Jirásek, prostě to je Jirásek, to je, jsou plný knihovny. Tak Vlastimil Vondruška je zatím na 110 kusech. A to ještě zdaleka neskončilo. No a taky o svých čtenářích s oblibou mluví jako o zákaznících. Říká, kritici mě nezajímají, protože ti mě nerozumí, historici mě pomlouvají, protože mě nemají rádi. Ach, to jsou vykladači dějin nad tím, co já vím, jak to je. Ale ten, kdo mi rozumí, je můj zákazník, říká Vlastimil Vondruška. Jako spisovatel, který mluví o svém čtenáři jako o zákazníkovi, to by, myslím, jeho čtenáři měli vědět. A zároveň říká, že píše nikoliv pro literární a vědecké kritiky. To říká velmi, velmi s oblibou a opakuje, že on není přece nominován na Magnézii literu, protože on píše pro lidi a ne pro ty kritiky a tu úzkou skupinu. Mně to tam trošku připomíná Zdeňka trošku, když se vyjadřoval v rámci oblíbenosti svých filmů, že ostatní si tam jako patlají v té kritice, ale on točí pro lidi. Takže za mě Vondruška s Zdeňkem troškou české historické literatury. Dobře, tak ve chvíli, kdy Troška točí své komedie a Vondruška píše historické romány, tak bychom tady nemuseli být. Je to tak. Ať si to dělají. Jenže on se vyjadřuje i kde jinam. Problém je ve chvíli, kdy po roce 2000 se splašejí kladiva někde a Vlastimil Vondruška začne psát kdyby komentáře, ale on to pak sbírá do knížek a ty vydává a ty knížky mimochodem, jako což je na tom úplně jako třeba breviář pozitivní anarchie, což je takové to jako tady máte, modlete se, já jsem ten odbojný, kdo se nebojí to říkat a vy se k tomu modlete. Městská knihovna v Praze nakoupila ve 43 exemplářích a uvádí to jako historickou publikaci, jako odbornou literaturu, což teda odborná literatura není ani omylem. A tady jako argumentace, já jsem vystudovaný historik, píšu množství knížek, takže mě znáte, píšu knížky, které jsou romány, kdo uvěří jedinému slovu jaksi z perspektivy nějaké historické reality, no tak se ocitá na velmi tenkém ledě, protože proč bych to měl dělat, je to román. Užiju si románový příběh a neřeším, jestli to tak mohlo ve středověku být nebo nemohlo, jestli to s těma husitama má něco společného nebo nemá. Ale jako ve chvíli, kdy se tohle promítne třeba do jeho úvah o Ukrajině, homosexuálech, západní americké povolice, Evropské unii, genderu, ekologii a celé se to protne s tím, já se na to dívám z historické perspektivy, protože tu já znám a ovládám. No, začínat, trošku obávám, že se vám začíná pnout. Začínat ty odpovědi. Jako historik vím, že
A pak dodáte za ty tři tečky úplně všechno, mluví o veřejnoprávní doktríně, když se baví třeba o tom, jaké informace jdou z médií, tak to je takový hezký pojem, nebo mudruje o parlamentu a demokracii, že demokracie ještě neznamená parlament, že parlament je ona žvanírna, zatímco demokracie je ta většina. Že ta většina by měla vždycky rozhodovat a neměla být ta menšina uzurpovat. To jsou velmi ostré komentáře, kterými se vlastně vymezuje i vůči systému, ve kterém žijeme. Jeho oblíbená teze je, že vlastně žijeme na tom zlomu. Že žijeme někde kolem roku 476, kdy padá, starý Řím se rozpadne a dobudou ho. V jeho interpretaci nikoli v barbaři, ale Germáni. Germáni. Jakoby tehdy teda nějací jednotní Germáni byli, jakoby ti Izigoti, Ostrogoti a kdysi co si měli něco společného, ale znali se. V jeho rozhovorech padá Řím velmi často a Germáni a pak se to spojí s dneškem a Lisabonskou smlouvou. Přesně, prostě. A teď Evropa je dekadentní, jako byl dekadentní ten Řím a ti Germáni jsou agresivní a výbojní, stejně jako jsou výbojní a agresivní a okupují nás islámští nebo jiní migranti. Rozpadal se Řím takhle? No takhle se vůbec nerozpadal. Jestli je to vystudovaný historik, mohl být třeba do prvního ročníku, kdy se většinou bere antika a podívat se, jak to v tom roce 476 bylo, kde je ta západořímská, východořímská říše, tady ta Konstantinopol. A mimochodem, a ti Germáni, to oni byli blbí, že jo? No oni byli úplně. Oni napadali jenom půlku. No, oni vůbec jako nešli. Východořímskou říši nenapadali, to se neubránilo. Rozhodně ne. Aha. No, nehledě na to, že nás v tom prváku na těch antických dějinách prostě učili, že Řím Julia Cezara, kterým on také rád operuje, ano, že za Julia Cezara Římané chtěli bojovat a nečtí. No, ale protože Cezar byl sice diktátor, dokonce doživotní, ale miloval svou vlast a proto pracoval pro ně. Vlastenectví. Zatímco ten Řím za nějakých 476 let později, kdybych to vzal plus minus nějaké roky, je ten dekadentní, který je líný, už nechce bojovat. A teď já si říkám... Najímá si cizí vojska, což je teda výborný, protože ta západořímská říše byla multikulturální společnost jako blázen. Takže představoval, jako, že oni vnímali, že si najímají nějaké cizí vojsko. Nesmysl? No, Matuška vlastně primárně vůbec nerozumí tomu, co říká, protože žádný Řím jako město, které vládne světu, není podstatou. Podstatou je, že Řím je ta říše. Když se svatý Pavel odvolává k soudu, tak se odvolává jako římský občan. Proto jde do toho Říma. To nebyl žádný barbar a cizák, protože Římané řešili své občanství právě tím, že i lidé multikulturní mohli být Římany. To je vlastně ta podstata. A když to skolabuje, tak samozřejmě je to nějaké 5. století. Jsou to v podstatě kmenové nájezdy. Ale není to tak, že by někdo vpadl do krásného města, které prostě stojí a dekadentně, genderově, ekologicky se zhroutilo dovnitř. Nehledě na to, že ten historický příklad s tím dneškem je prostě naprosto mimozní. Mimo jiné, ale tyhle ty historické přenosy on troška miluje, protože on tím pádem nám třeba říká, že vzhledem k tomu, že islám je vlastně o těch 600 let jako mladší, tak on je vlastně v nějakém 15. století a vezměte si, že my jsme v tom 15. století na tom byli špatně a musí vyspět, potřebuje těch 600 let, které my už máme za sebou, což jsou v podstatě naprosto jako nehorázné zkratky, které fungují. No, takhle se s dějinama asi nedá dost dobře zacházet. No dá? No tak jako dá, ale nesmí. Já jsem to chtěl použít, to slovo, ale jako... To se přece jako nemá dělat. Nemá se to dělat, ale tam je vidět prostě, že on má nějaký mentální základ svůj a do toho základu roubuje úplně všechno, no, co se mu hodí. Přece ten základ, na kterým on to staví, není historický. Ten důvod, proč to celé dělá takhle, není proto, že se chce bavit o historii. Já myslím, že ten důvod je v podstatě sentimentální. Dobře už bylo někdy v minulosti. Třeba i za komunismu. V době, kdy on působil tady v Národním muzeu, že jo? A v komunistické straně. Ano. Po roce 89 začal podnikat. Nejdřív ve sklářství, tam je mimochodem v tom breviáři krásná sentence, kde vysvětluje svým sklářům, chlapům prostě ve sklárně, na kterých, jako, když oni nebudou pracovat, tak máš po biznise. Jako. Každý podnikatel ví, že jeho základní kapitál, kromě peněz, který možná ani nemá, nebo si je půjčil, je to know-how těch lidí. Buď má svoje, že něco sám umí, nebo má lidi, kteří něco umějí. A bez toho to nemůžete podnikat. A on těm lidem říká, víte, dřív jste se měli dobře. Teď je kapitalismus a vy budete muset pracovat, abych se dobře měl já, a když se budu mít dobře já, tak se budete mít dobře pak i vy. Že jo, jako rovnou... Jako, nehnali s kláskou píšťalou. Nehnali píšťalou, je jako s podivem. Asi to tak úplně nebylo, asi se tady pan spisovatel jako staví jiný, než je. Ale jako napsat to do knížky o sobě, takhle se přiznat, jak ten kapitalismus nechápu, když už o tom kapitalismu mluvím, to je jako obdivuhodný. Ale
Zatím celým je vlastně sentiment. Někde dobře už bylo v minulosti, která jeho takováhle jako typicky vlastně. On není zajímavý vlastně příběh, jako to nemá cenu jako na tom bazírovat. Prostě za komunismu se nějak zorientoval, působil v nějaké struktuře, pak přešel vlastně, protože ten listopad nebyl takový přerod, aby ty struktury se roztrhaly, tak přešel akorát do jiné, zase stále funkční. No a když tam neuspěl, protože to v té sklárně nefungovalo, tak pokračoval v tom, co mu šlo, to bylo psaní knížek pro zákazníky. A teď, když to jako asi vázne, tak se vrhl na publicistiku. Doufám, že to není politická ambice teda. Ale... Tak rozhodně naplňuje ucho většinového čtenáře a senát... posluchače docela, docela slušně. Neby se dal na tom uhrát už dneska. To je prostě jako sentimentální konstrukce chlapa, který mu je prostě líto, že už to není, jak to bývalo. Konec konců věty o tom, že jako ženy mají být uplotny a že vlastně tady byl jakýsi obdiv k paně Marii, vždycky, jakože ta tradiční hodnota je láska k matce a tudíž vlastně ta žena má být vyzdvihována ten piedestal jako matka. To je jako báječný, akorát no, hlavně z jiného světa. Pracuje a historicky s pojmem tradiční rodina, no, kterou slyšíte u těch jako mnoha aktivistů, chybí tradiční rodina, homosexualismus nám ničí tradiční rodinu. Ale podívejte se, jak ty rodiny vlastně fungovaly. Tradiční rodina je měšťanský vlastně systém a komplex 19. století. Ta jádrová rodina. Ale jak fungovalo v minulosti? Prostě ty rodové věci fungují úplně jinak, než se nám zdá. Když tradiční rodina znamená muž, žena, a žena bude rodit a muž bude tím rytířem, to vypadá jako úžasně. Jen se podívejte do starých matrik raného novověku, kolik žen mělo nemanželské děti. A v podstatě pojem tradiční rodina je vzývání jakési minulosti, které tady nikdy nebylo. A malování v podstatě takového kýčového obrázku na zeď, ke kterému si sedneme v neděli k tomu kafi a řekneme si, že svět je takhle v pořádku. Podobně úžasným tématem pro něj je klimatická změna, protože on jako historik ví... Sedneme si k tomu kafi ve svém druhém manželství. Moje děti, tvoje děti se spikly a bijou naše děti. Přesně tak. A když se prostě zabývá klimatickou změnou, protože on se musí vyjádřit ke všemu, co teď hýbe tím veřejným prostorem, tak taky začne jako historik, že jako historik ví, že klimatická změna tady byla vlastně vždycky, což je taková ta hezká obecná pravda, ale že ji lidé mnohdy nevnímali, jako ji vnímáme my dnes. Protože neměli tam média. Takže tak prostě ty nedostávali ty informace a bylo jim to vlastně jedno. On tím nevěřčeně prostě říká, kašleme na to, ono prostě nějak bylo, nějak bude. Přežijeme všechno. Proč bychom se s tím měli trápit? Takže budeme sedět u kafe nad barvotiskovým obrázkem, to, že venku jako je buď sucho, nebo zuří tornáda, je prostě příroda, s tím jsme jako my lidi podle něj nic neudělali. Jenom se z toho dělají genderismy, ekologismy a další izmy, které vstupují do politiky. Ale on vždycky začne, jako historik vím, klimatická změna byla vždycky, no tomu asi nepopřu, ale on neřekne to B, jakou míru člověk v podstatě do té změny vnáší. Ženy měly tradiční roli vždycky jako panenka Marie a měly rodit. Ostatně on rád používá, že v historii se méně šermovalo a více vyhrnovaly sukně. To je taková jako jeho oblíbená sexy. Ne, v životě. V životě. Že to takhle bylo vždycky, že to bylo v dějinách vždycky. Že jako chlap jste častěji vyhrnoval holkám sukně, než tasil meč. Když to dáte do několika rozhovorů, abyste jako ukázal tak trošku sexisticky, jak ten svět jako vlastně má být, tak je to docela síla. No. Ale z toho, co prostě on dává dohromady, když jsme pořád přepište dějiny, jsme u té historie, mě tam baví, jak on si tím, co psal jako ty romány, hraje s těmi husity. Ti husité. A dokonce, když na to padají otázky, tak on dokáže být tak jako zvláštně moudrý, když říká, no husitství, což má pravdu, to je otázka, jak se na to díváte, z které strany. Marxisti si z toho vzali revolučnost, což je pravda, národ si z toho vzal ty husity, který jsou prostě čeští proti Němcům, což je taky pravda. No a my si z toho bereme někoho, kdo je dneska jako statečný proti celé Evropě. A pak tam má jako krásnou tezi, takhle rozhodí to, ty pohledy na husity a řekne. A teď vám řeknu tu velkou pravdu. Ti, co věří ve vlastenectví, teď ho přímo cituji, je hodnotí pozitivně. Takže když jste vlastenec, husita je fajn. Jakmile by husita nebyl fajn, a to je to B, ale ti, cituji Vondrušku, co plédují pro globalizovanou Evropu, je odsuzují. A tím vám řekne, kde máte stát. Jakmile říkáte, že husiti jsou nějaký problém, tak jste globalista a nejste dobrý vlastenec. Takže on je schopen kroužit kolem těch témat, aniž by vám je řekl často jako velmi natvrdo. Jsou to takové narážky, poznámky, ale pak z něj vypadne v podstatě tohle, kde velmi jasně říká, buďme krásně izolovaní proti celé Evropě, vždycky jsme takový byli a buďme na to ještě hrdí. Což je v podstatě příšerné. On je vůbec nestatečný.
Jako Masaryk bez něj radost neměl, protože on třeba, když jako napadá Tomáše Halíka, tak říká jeden český kněz. Nedávno řekl, že a podle toho citátu poznáte, že mluví o Halíkovi. Nebo když prostě atakuje homosexuály skrze profesora Putnu, tak řekne, jeden homosexuál byl teďkom viděn s transparentem, že ten transparent cituje blbě. Jo, a tak dále. On jako to dělá. Ale mimochodem, tahle práce s fakty, tohle zastírání, tohle jakoby neotevřená hra taková, to je tam hrozně častý a hrozně se na tom ukazuje, jak ta práce historická tam prostě není. Jak on říká, jako, že prostě se tady kriticky nemyslí a přitom jako ukazuje, když, že sám je poměrně málo kritický v tom myšlení, jako odborném. A dojde vám to ve chvíli, kdy teď zase budu citovat, já tě tady jako citátama ubijeme vzájemně. Já jsem si vzal breviář sebou. To, co se má nosit, jo? Prostě breviář se má nosit, to je důležitá věc. Tady, tak. Může se stát, že mé dekrety vydané z rozhodnutí vítězných mocností druhé světové války budou postupem času prohlašovány za neplatné. Může se stát, tak jako v minulosti, že se najdou tzv. Čeští vlastenci, kteří se budou sudetským Němcům za jejich odsun omlouvat a že budou nakloněni jejich návratu. Nenechte se oklamat a návratu nedopustíte. Hitlerové odcházejí, avšak snaha o ovládnutí Evropy Německem zůstává. Asi poznáte autora těch slov, že? Tak měl by to být v breviáři Edvard Beneš. Přesně tak, mé dekrety, že? Vydané z rozhodnutí vítězných mocností? No, ta retorika trošku kulhá dobově. Tam to trošku kulhá. Ten citát, když si ho najdete na internetu, když si zadáte Hitlerové odchází a však snaha o ovládnutí Evropy Německem zůstává, tak zjistíte, tady to je citováno jako Edvard Beneš 20. století. No tak na internetu je to vřazeno na spoustě serverů typu Parlamentní listy a Spol, kdy to je citováno, tak tento výrok je vřazován do května 47. On tam, ten citát je jinak delší, on tam Beneš v tom citátu, to je celý projev a říká tam dekrety, které jsem přednedávnem podepsal. Beneš poslední dekrety podepsal v říjnu 45. V květnu 47 by řekl, je to již 2 roky, co jsem podepsal poslední dekret a od té doby a tak dále. Mimochodem tam mluví, varuje před těmi, kteří by chtěli rozdělit stát a odtrhnout Slováky od České republiky. By Beneš v životě řekl pojem Česká republika. No neznalo. To bych chtěl najít. Tak, no najdete. Když dobře hledáte, tak zjistíte, že tento projev začal kolovat někde v okolí poslance Vika v SPRSČ v 90. letech a od té doby se vyskytuje na těchto serverech. Dál. U Majdanu, kde mimochodem staví krásnou teorii o tom, že české stavovské povstání způsobili Němci. Stejně jako Majdan. Tudíž je to vlastně stejné, jsou stále stejní. Tam je prostě tahle paralela. No ty jeho hyperboly, které jdou 400 let, žádná míra. Žádná míra, úplně stejní Němci. Tak on tam cituje Bismarckův výrok o tom, že vyrvete-li z Ruska Ukrajinu, zbortí se Rusko. Nějaká takováhle věta to je. Tak jiní si dali práci, já jsem už jenom sklízel, řekněme. Bismarckova společnost v Německu prostě o této větě, o tomto výroku železného kancléře nemá nejmenší tušení. U nás se poprvé objevuje na konspiračních webech na jaře 2014, a co pak se nám dělo v roce 2014, že na Krymu. Poprvé se ten výrok objevuje v lednu 2014 a to v rasijskom obezřevateli. A tam se cituje jako argument proti jaksi Ukrajině, jako že ta, už Němci, ta, jako že tam Majdan způsobují ti Němci. A pak to prostě běží, dokonce jedna z ruských propagandistek, když přijede do Berlína uvádět propagandistický ruský film o dění na Ukrajině, tak tam tento výrok v Berlíně cituje, je vypískána, protože všichni se smějou, protože samozřejmě Bismarck tento citát nikdy neřekl. Stejně tak, což je Vondruškova oblíbená teze, Marie Antoaneta a její slavná věta, když nemají chleba a jedí koláče. Je to i špatný překlad ty původní francouzské věty, tam nejsou koláče, tam jsou briošky a to je míněno úplně něco jiného ve francouzském prostředí a tak dále. To je jedno. Ale podstatně, že tu větu prostě neřekla, to napsal Rousseau o nějaké velké princezně, ale v době, kdy to psal, tak Marie Antoaneta byla malé dítě. Ta revoluce přisoudila tuto větu Marie Antoanetě, ale Vondruška na tom staví tezi o tradiční zvrhlosti elit, které nechápou svůj národ a tak dále. Když říká větu za sebe, on říká věty za sebe, že nebudeme se mi stýskat po prezidentu Obamovi, nositeli Nobelovy ceny míru, který rozpoutal 4 války na Blízkém východě. Ta věta je přes ruské zpravodajské servery převzata z Jerusalem Post, kde jí řekl kritik Obamův a řekl tam větu,
Odchází prezident Obama, tento nositel Nobelovy ceny míru, který za sebou zanechává svět, kde zuří 4 války na Blízkém východě. O tom, že by je rozpoutal, tam není ani slovo. Stačí zuří zaměření, co rozpoutal a už to jede. Jako, jo. Takhle on pracuje s citáty, s fakty, se jmény. Kde je ta historická erudice, na kterou se neustále odvolává? Hlavně ten směr je úplně jasný. Východ je dobře, západ je špatně. U elit velmi často cituje, elity by měly naslouchat většině toho národa, aby v podstatě dělali to, co on chce. On úplně obrací tezi o tom, že by v podstatě vzdělanec třeba některým věcem mohl rozumět lépe. Mluví sice o komplexitě světa a složitosti, ale ti lidé s tím prostým selským rozumem tomu přece rozumí lépe. A ten západ, to má zase, budu mít krásný citát. Mluví o tom, že my špatně odoláváme tomu vlivu toho degenerovaného západu. Možná neříká degenerovaný, ale prostě spousta špatných míst se rodí právě na západě. A má tam hezkou tezi, že zatím odoláváme. Já teda nevím, jestli bych odolával nebo neodolával, ale odolávám západu. A říká, ale jsou výjimky. Pozor, tady někdo neodolává. Třeba Praha tlaku západu odolává hůře. No, takže když vyjedete do jiného okresu, tak budete lépe a budete odolávat. Tradiční regiony naopak lépe, stejné je to i na Slovensku nebo v Polsku. Takže na Vsetínsku odoláváte západu lépe, ale jakmile překročíte hranice Prahy, tak vás na ten západ na vás útočí a nejste schopen odolat. Tady se prostě vytváří mentální bariéra. Jako kdyby něco opravdu jako chorobného, teď v době covidu je to špatná metafora, se tady plíživě dostávalo do společnosti a my nejsme schopni tu chorobu jako nechytit. Ale takhle to bylo vždycky přece. Turci. Kdo jim bránil? Kdo bránil Evropu proti Turkům? No, rakouské mocnářství. No a nebo polští katolíci, prostě ten sobězky před tou Lídí. No ale ta západní Evropa je v tom nechala. Teda on rakouský panovník byl císař říše římské a válčili tam Španělé, Lombardiani, Janované, Savojští a co v ruce a nohy a meč v Evropě udrželo, tak bylo v římské císařské armádě pod hlavičkou, tedy nebo pod vedením rakouského císaře a bojovalo proti Turkům, ale to pana Vondrušku nějak netrápí úplně. A naopak, když se to hodilo, tak někteří si brali ty Turky na pomoc proti vlastním, no, ale to je taky jedno asi. Ale stejně tam zůstává ta fascinující otázka. Proč to teda lidi čtou? Pro té úspěšnosti. On sám na to odpovídá, jak jste tak hezky začal tím Jiráskem. On teda má ještě úžasnou vlastnost, že když je potřeba, tak se připodobní k někomu, aby se viděli na jaké úrovni. Tak třeba, když mu řeknou, že má historické chyby v románech, tak replikuje velmi hezky, vězte, že takové chyby dělají všichni autoři, včetně Umberta Eka. Ano, takže já a Umberto Eco děláme ty historické chyby. To je pěkná věc. A u toho Jiráska ještě zůstaňme, kdy on sám jakoby prozrazuje, proč je úspěšný. A říká, vidím to z reakcí čtenářů, a se budu citovat, za Rakouska-Uherska se hojně šetl Jirásek. Když mají zkrátka lidé pocit, že nekráčí svět tak, jak by měl, hledají vzory. Podvědomě se snaží zjistit, jak to dělali naši předkové. Takže on a Jirásek jsou teď dva, kteří Jirásek v 19. století a Vondruška v 21. nám pohledem do dějin říkají, jak byl svět správně a jak bychom ho měli vrátit, protože se ocitl v nepořádku. No to říkám, sentiment. Dobře už bylo. Ale že teda jako dokáže propojit Andreje Babiše a Jana Husa do jako paralely, že jsou to jako dva hrdinové českých dějin, přitom druhý říká, že dobře teprve bude, tomu nevychází úplně. Já myslím, že v tomhle případě je prostě mimo realitu. Ale jako co s tím se teď dělá, když to čtou třeba učitelé jako dějepisu? No to je zase druhá věc. Vondruška je pro mě ne an sich, ale Vondruška je pro mě největší obžalobou ostatních autorů, kteří nedokážou psát, a ne o historické romány, ať si píše o historickém detektivovi za husitství, jak chce, to je prostě román, ale kteří ty breviáře, pohledy na naše dějiny, anebo ty příklady prostě nedokáží dávat tak, aby byly zároveň kritické a zároveň to ti lidé pojali. Prostě třeba jako ten Umberto Eco? Není přece možné, aby vítězila hloupost, ale to není chyba Vondrušky. To je chyba těch, kteří v podstatě nepíší tak dobře, respektive možná i těch lidí, kteří se naučili číst jenom ty Jirásky. Takže až Vondruška přijde o zákazníky, tak se to zlepší. Tak bude líp. Tak bude líp, no, to se načekáme.